Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u čeho vás vítáme? No! U posezení z Game Section, teda jakhle, já jsem Rejža, máme tady Eriho, Freda a taky... Duševní choroba. Duševní choroba Martin, ano, výborně. Dnes budeme hrát za karetní hru, to je novinka tady. Tamhle, ne na nás. Tak já mluvím k vám, nemluvím o kamery, to se tady nedělá. Karetní hru? My jsme profesionálové, to nemůžeš tenhle. Budeme hrát karetní hru. To, že je tady takový vedro, to taky není profesionální. Ne, to taky není profesionální, pardon. Budeme hrát deskovou hru Exploding Kittens, což je karetní hra, která byla na Kickstarteru, vydělala tam ohromné množství peněz, ani nevím, Fred, kdy jsem to koupal, ty víš, kolik tam vydělala ve finále, bylo to nějaký strašný desítky milionů, miliony dolarů, je to v podstatě top, možná myslím, že teď už ne, ale po Oculus Rift to byl top financovaný projekt na Kickstarteru, jakože ho předehnal, a samozřejmě je top karetní hra, že jo, jakoby, tak crowdfunding. Máme tady v podstatě tohle základní hra. Tohle je základní hra a tohle je rozšířená. Tohle je rozšířená edice, kterou si zahrajeme potom a 18. Pak musíte už pustit své rodiče k tomu. Ano, ano, přesně tak. Parental control. To na mě, teď jsem na to úplně zapomněl, že to na mě mělo. Takže hra funguje na tom principu. Mně se víc líbí, se přiznám, ten návod, co je tady. Protože on je takový. Ne. Že zavolejte už ty rodiče, kde jsou. Ne, on je stejný, ale líp se v něm listuje, je takový hezčí, než tam. To říkáme větší prostě. No, asi tak. Určitě mi větší teplo. Díky, Fred. To je hezký, ta smíchanina z toho, co bude. Nový život z toho. Nový život, pak tady je. No ok, vysvětli to, hrni to na nás. No, já si to musím... Když já tutoriály většinou přeskazuju. Skip Rejža. Ok, řekl jsi o tom, v podstatě hrajem. Hra funguje v podstatě na tom principu, že si po směru hodinových ručiček, to já to říkám na kameře, teď to vysvětlím. Takhle to, jo, ty neznáš hodiny, já zapomněl, sorry, teď na ty digitály, že jo. Případně binární, ale... Že si v podstatě, že nebudeme to komplikovat. Že je v podstatě balíček karet, hráči si na konci svého tahu, pozor, tohle je jinak než u všech ostatních karet, karetních her, kde vždycky u všech karetních her si nejdřív lízeš kartu a pak na základě toho něco děláš. Tady to funguje tak, že nejdřív hraješ, začal a na konci jako si taháš lidsky kartu. Taky složíš nejdřív slovo, tak. Pokud si vytáhneš v balíčku, jsme tady čtyři, takže v balíčku budou tři karty explodujících kočiček. Jsi jistý? Ano, jsem si naprosto jistý, že tam budou tři, tam o jednoho méně než je hráčů v tom balíčku. Pokud si vytáhneš, pokud prostě si takhle vytáhneš kartu, kterou samozřejmě ukážeš. Ne, tuhle tu, pokud dostaneš tuhle kočičku, tohle je jediná karta, kterou okamžitě ukazuješ. Je tady napsaný show discard immediately, no, takže musíš okamžitě ukázat, že jsi tuhle kartu. No, ano, všechny karty, až na pár, mají tady instrukce, jo? O nich je pár jenom, takže to je v podstatě jednoduchý. Musím si Google překládat. To je anglický, jo. A pokud si vytáhneš tuhle kartu, tak můžeš dělat, v podstatě můžeš udělat jenom jednu věc. Můžeš, pokud nemáš kartu, kterou bys na to reagoval, což jediná karta je diffuse, prostě jako zneškodnit. Mm-hmm. Jo, třeba laserovým ukazovátkem můžeš kočičku odlákat, něco takového. Jo, no. Máš laserový ukazovátko. Doktor laser. A v podstatě touhle kartou ji můžeš v podstatě přebít. Dobrý, no, no. Takže každý hráč v podstatě dostane jednu diffuse kartu na začátek. Takže Counter Strike prostě a tohle jsou teroristi. Ano. Defuse od bombu. Dobře. Teď. Požádám o tu z toho kočku. Dobrý, já zase spustil flapa, tak buď rád, jo. A tak to nepoškodíš. No právě. Okay. Já se koukám, která se mi líbí nejvíc, jo, Star Trek, ten nějaký pěkný. To je... Enterprise mluvící. Takže já zamíchám z bílý tři kočičky. Já jsem to včera rozdělil, tak doufám, že jsem tam žádnou nezapomněl. Ale prostě tadyhle ty tři kočičky vrátím do jakam do balíku. Ale si budu muset... Ty víš, kam si dával? Nevím, já to právě proto to teď míchám. Jo? Tak. Jo, a ještě dvě diffuse karty. Zpátky dáme do toho, do balíčku. To by mělo být tak...
A Eson v rukávu, tady, aj, a to je jiná hra, sorry. Já jsem ready. Me too. A měnič a kule. Tak, tohle to je správně, výborně. Pokrvo. Takže máš mít v ruce pět karet, z nichž jedna je diffuse a kočička explodující tam nemá být žádná. Já si tam třeba chci jednu vyměnit, tak tohle už jsem prohrál. To jsi prohrál, ale. Sorry, Clara, děkujeme. Dík. Tak, dovolně dal jsem ti další jeden. Bum. Takže. Okay, jsem připravený. No. Co dál? Teď to přijde. No, teď v podstatě přeskočíme k tomu, co která karta znamená. Možná ještě by bylo protože teď jako v podstatě už se dá začít hrát. V podstatě diffuse karta je jednoduchá. Pokud si vytáhneš kočičku, tak prostě na to placeš diffuse kartu, pokud to teda chceš diffuse. Pokud ji nemáš, tak jsi v hajzlu samozřejmě. Jsou tady dvě ještě v balíčku, takže ještě teoreticky můžeš získat nějakou. Pokud to diffuseneš, tak to odhodíš, myslím, že i s tou... Tu diffuse kartu odhodíš do balíčku, to do discard, jakoby, do druhého balíčku a tu kočku explodující vrátíš do toho balíčku, do tohohle, ze kterého se tahá. Někam. To může být strategický, takže ty můžeš být hajzl a můžeš ji položit na vrch, aby ten další hráč po tobě si tahal. Oh yeah, ale nesmíš akorát koukat do těch karet, co tam je, že by si jako prohlížel. Ne, to nesmíš. Teda takhle, můžeš, se speciální kartou můžeš, která tady je taky. Ale ne všechny. Ne všechny. Jenom tři vrchní, ale vrch. Tomu se ano. Dostane, pardon, předbíhám. Oh yeah, sorry. Přesně, takhle to je. Takže, další karta. Je tady někde karta... Počkejte, budu to brát odsaď, nebudu si to brát od nikoho. Hele, tady je kočička. Je tady někde Nope karta. Jo, Nope. Můžete hrát kdykoliv během hry. Aha. Při nějaký akci jiného hráče. Hmm. To znamená, že pokud... V podstatě... Neplatí to, myslím, na diffuse, to Nope. A neplatí to na kočičku explodující. Chápu, že to teda diffuse, to neplatí. Jakoby ruší akci. Ale ruší to jakoukoliv kartu. Můžeš to během kolik, když někdo bude hrát prostě během hry a ty mu to dáš Nope, tak jako ta karta potom neexistuje. A zároveň, kdyby někdo jako kdyby prostě někdo ti tam dal Nope a ty můžeš to přebít tě, yep. Nope, takže to bude takže prostě to bude. Takže zase, původní zase takže platí. Přebiješ Nope Nopem a ta původní zase bude platit. Chápeš to? To má smysl. Karta Attack je tady pak. Ta má takový blesk tadyhle v tom. Tady. No. Jo? Ta dělá to, že ukončuje tvůj, jo, že ukončí tvůj tah, jakoby no. Ten, co teď máš, bez toho, aniž bys na konci musel tahat kartu z balíčku. A nutí hráči, který hraje po tobě, aby hrál dvakrát. To znamená, že on si musí dvakrát lízat. No. Jo? Jde udělat to, že ten hráč, který hraje po tobě, tak tam dá znova etek, no. Aby to jako přebil, ale takže tím pádem jakoby ten další bere zase dvě, není to, že se to no. Násobí, ale jde to přebíjet etekem no. Hráč. Když a když někdo ti hodí etek, no. Nemůžu dát nope. Tak ty nedáš nope, ale dáš skip a táhneš no. Si jen jednou místo, aby se táhnul dvakrát, jakoby. Jo, takhle, já si myslím, že to je nope, on to je etek. Skip je ta karta, co jsme tadyhle už někde. Což tady Martin ukazoval, že jo. Tohle okamžitě ukončuje tvůj tah, bez toho, že bys zase musel, protože v podstatě tím, že se snažíš, aby jsi co nejméně tahal, že jo, ty karty. Takže, pak tady je karta Favor, to je srdíčko, a ta, tím v podstatě si vybereš hráče, a ten ti musí dát jednu kartu podle svého výběru z jeho balíčku. Podle mýho výběru? Jeho výběru, ne tvýho, jeho výběru. No tak, dobře. Chápu. Jo? Pak tady je karta Shuffle, což je jednoduše dělá to, že zamíchá ten balíček. To znamená, že... Ne, okamžitě. Tuhle kartu můžeš použít a zamíchá to. To znamená, že prostě... To zamíchá. Když já hodím Favor. No, tak nutí jakýhokoliv ostatního hráče, kterýho si vybereš, aby ti dal jednu kartu. Podle jeho výběru, ale ne tvýho výběru, podle jeho výběru. Takže třeba Freddy. No a on ti dá nějakou kartu. Na srdce. Přesně, no takhle ne, ale... Dobrý. Jsme si dlouho zahráli, děkuji. No a teď hodím ten shuffle, já to zamíchám a pak si ještě vezmu na konci tahu jednu kartu. To funguje tak, že pokud třeba si vytáhneš to See the Future a vidíš tři vrchní karty, to je tady teda ta poslední karta je See the Future, to znamená, že když tu kartu dáš, tak si můžeš kouknout na tři poslední karty. A ty třeba víš, že ta vrchní, kterou bys ty na konci tahu vytáhl,
je explodující kočička. No tak dáš shuffle a zamícháš si ten, zamícháš ten balíček a potom si teprve táhneš, jo? No, takže to nemáš, tak jsi no ne, tak můžeš hrát skip, cokoliv, že jo? Cokoliv, když prostě nemáš ani to, nechci. Tak takhle právě. Že máš nic, se taky hajzlo. No a to je v podstatě všechno z těchto těch akčních karet. Pak tady jsou právě no, poslední, co je. No, tak jsou tady ty karty, jako tenhle Kettermelo. No, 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 no. A co ty děláš? Tenhle, tohle co. Budeme hrát tu zjednodušenou verzi. No. A to je to, že když máš dvě stejné karty, dvě no. stejné. Mně se už to zdá takhle složitý, teda upřímně. No uvidíme. Když máš prostě dvě tyhle ty karty, no. tak to jsou prostě jakoby páry, že jo? Taky zahodí. Ne. Prý s tohle kartou tu nechci. No, tak jo, já to, na mě třeba, tady, vyskouším. No a když tohle z ty dvě karty použiješ, když je plásneš, no, tak no. můžeš ukrást nějakýmu hráči, kdo si bereš jakoukoliv kartu. To znamená, že ty si vybereš, nebo neukáže ti je, ale vybereš si nějakou od něj. Budeme hrát tuhle zjednodušení, on pak je ještě tři, když máš stejný, no, pět různých, to je složitější, jo. Mute. No, tak když máš tři, tak si řekneš od toho, můžeme to tato hrát. Až později, až pochopíme. Ale vole, pak je tady i pět ještě a to je už složitější, ale byli jsme tady fakt až zítra. Co je za těch pět? Když máš pět různých obrázků, tak můžeš... Kup si ty karty a prostě se to nauč. Pak si to můžeš doma zkoušet. Takže máme všichni pět karet. Jo, mám. Post minus, jo. Hele... Tři pět. Teď máš šest. Máš tu rainbow! No co? To stejně nemá žádný vliv. Já nevím, se líbí. Máte mít jednu diffuse kartu a... Mně se líbí. Chci mít. A teď musíme určit, kdo začíná. Podle pravidel má začínat ten s nejvíc vousama, nebo ten nejsmradlavější, a nebo ještě někdo. Ještě bez debat. Takže to jde podle hodinových ručiček. A je to podle hodinových ručiček, ano. Přesně tak, jde to podle hodinových ručiček. Takže co my uděláme? Budeme na někoho oškliví. Frede, dej mi kartu! Dotaz! No. Když nemám ani jednu z těch akčních karet, tak to mám. Musíš mít jednu diffuse kartu. No to mám. A vezmeš si samozřejmě a hraješ dál. Dík. Mohl se nám i víc ukázat. Tak tohle budu podávat. Počkej. Víš ty co? Frede, já ti vemu ještě jednu. Ten, kdo zůstane poslední naživu. A ukončíme to takto. Tak. ty hraješ dvakrát teď. Pokud nehraješ ten. Jsem něco načítoval, ne? Pokud nehraješ skip, tuším. Konzole, gift card. No tak mě řekni, co mám zahrát teďka. No, teď hraješ dva tahy za sebou, normálně. A nebo tam hodíš skip a hodíš to na mě. Takže ty si musíš lízet. No a teď co? A ty si lízáš jenom jednou. Musíš líznout. Aha. Dobrý. Žádnou kartu neukazuješ, pokud to. A takhle si táhne. A musím každý kolo něco vyhodit, nebo nemusím? Nemusíš. Můžeš si jednu. Právě teď já si nevyhodím, protože nemám žádnou tu. Můžeš, no. Tak prosím. Pokud nemáš dvě stejný, samozřejmě, to si hodně pomůže líznout, čeho tak teoreticky. Takže já nic nemám. Ale jinak že si hráč může mít kolik se karet, i může být i klidně nula karet. Ale furt vlastně pokračuje, protože jako cílem je to, že si líznout. Tak dostáváme se do toho. No dobře, no, tak já si taky líst, no prdel. To znamená, no, vidíš, že to já jsem dal diffuse a... Diffuse to bylo. Nekoukáme. Nesmí vidět. No můžem, když je hloupej a ukazuje nám to. Ale no tak jo. Až z níru nevěděl, kam jsem to dal. Pusťte záznam. Takže pokračujte, jo, sorry, pokračujte. Přemýšlím, co mám dělat. Není nic co přemýšlet, to prostě buď hodíš. No to je, jako, nemůžeš zase tak jednoduše. Já teďka hraju nebo ne? Ne, nehraješ. Okay. Když dáš etek, tak přeskakuješ, ale Eddie úplně prdeli teď. Já se zbuduje. Ne, jednu si bereš a na tu reaguješ a pak si bereš ještě jednu. Pokud... No, tak v případě, jo, že... No, jsou zdarma, ber si. Dobrý, jo, počkej. Na tu reaguješ. Já to ukážu takhle a vezmu si od... Tak od tebe si vezmu nějakou kartu. Ode mě. No asi jenom tuhle. Já jsem si měl vybrat.
Jo takhle, víš, já jsem to neuměl. Ej, co je zvolit, Martin? No, je, pojď. What the fuck? Já jsem to někdo dostal na jednu kartu. Karma, karma. Jo, no. Dobrý. No, a teď, a teď jako si to dáš ještě jednou. Jako, když nebo, pokud nehodáš pokračovat. Erie Bionář. Au, shit. Já jsem mu tam právě hodil. Já tam ten hodil Freddy původně, ale jakož ty tam dva, tak... Jsi smilej. Dobrý, jo, takže takže Diffuse a kamkoliv můžeš zamíchat podle tvýho uvážení tuhle tutu. Takže všichni to popukávat na vrchu prostě. Až se tam stane to, že tam budou všichni tři na vrchu po sobě. To může stát taky, že jo? Že každý po sobě bude muset mít to, že jo? Tak hraj. Tak to je v prdě. Okej. Teď je mi to, co se děje, jako. Okay. No a teď to musí... No nic. A teď jsi viděl, kdo bude odsná, když si budeš muset vzít, tak ti toho se pomohl. No ne, ale on ví, co nastane. To znamená, že může ten tak připravit tak, aby třeba ten, co hraje po něm, aby musel si vytáhnout kočičku. Ne, šafo. Takže on třeba ví, že by si teď vytáhl kočičku, že jo? Takže to naschvál chce zamíchat, že jo? Takovýhle věci, že jo? A nebo naopak prostě můžeš... Chápu, chápu, dobrý. To nejsi mi toho. Fucking logic. Prostě budou karty, to je podvodní. Poker, ale je. Tak a ty chci vlastně ještě vytáhnout, že jo? Já koukám, jestli všechno v pohodě by. Hraju já, jo. No vlastně ty jsi to zamíchal, že jo? Já jsem zamíchal. No tak to by musel být velká do prdele. Teď jsi vypadl ze hry. Teď jsi vypadl ze hry, ano. A ty? Jo. Ty jsi hlíznul, jo? Já lížu. Tak. Pěkný. Nerozumím, tak jasně. Počkej, hej, aj, co děláš? Líznul jsi, tak už jsi skončil. A to nemůžu hned, jak si vezmu ještě reagovat. Ne. Ne, líznutím končí tvůj tah. Pokud ho nepřeskakuješ dobrý. Nějakým způsobem, jako ETA. To potřebujeme vysvětlit ty pravidla, že jo? Nerozčujte se, nemaďte mě hned. Sorry. Já zahodím tu lopatu. No ale já nic vyhodit nechci. Nemusíš si nemusí líznout. Jo, líznout. Jo, to já jsem vlastně udělal, no to je jedno, tak jsem vlastně udělal, tak hraješ. My jsme tě neviděli, ale je to podvodní! Máš to na záznamu! Ti nevěřím. OK. Já jsem říkal, že prostě Jacky říkal, že se nic máme kartu a pak hraješ, jo? Tak tady to prostě obrází. OK, už jsem to právě teď to dobrý, no takže... Já si vezmu od Freda nějakou. Já si vezmu od Freda nějakou. Nope. Co zase? No, takže si nebeveš. Takže si nevezmu to, ale hraju pořád já. No hraš ty, jo. Pokud by Martin do toho chtěl zasahovat, tak můžeš ještě třeba Martina no, to je jako vodně Eddie Brát. Já na kontrasty nechci dávat. Blbý co? No. Tak já si teda to ukončím. Oh shit, já se skončil. Etek? Co je etek? Berš dvě? No, no, hraješ dvakrát. Nebo jako no. OK. Na etek nemůžu hrát mou. No, trochu, co jsem tady řekl. A čím já to můžu hrát? Skip. No, skip. Takže okay. Hraješ jen jednou teď. Díky. Nehraješ dvakrát, hraješ jen jednou. Ale, nebo můžeš dát etek a bude ono hrát dvakrát. Ale nemůžeš... Ale nemůžeš to... No. Můžeš to prostě přebít. A tak jako se přebíjí. Dobrý. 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 Vezmu kartu. Jak kterou bys chtěl? Tuhle. Jo, to se půjdu mám. A... To je dobrý, že si pak můžeš zjít o někoho definovat. No. Ale to je prdel. Dobrý. A to se líznu v podstatě. Se mi nelíbí, že má to je karta jenom tři. See the future. Pak se normálně otáčí balíček a... Tak co tam je? No tak ono vlastně se tam teď furt stupňujou ty kočičky, že? Aha.
nějakou hudbu by to tak chtěl. No, já se vrním do té hudby, co tam bude, že? Oh, díky. No, takže já si vezmu nějakou kartu. Jaký ty tady? No, no, teď se jako co nadělám, že? Tak si něco vám pěkný. Ne, to si nedá. Na to jsem myslel. OK, díky. God damn it. No, v podstatě ukončím to takhle. See the future? Jo, podívat se. V podstatě Fred prohrál. Skoro. Jo, teda jako dobrý. Tak já to ještě skipnu. To byla jiná, já jich mám tolik, že nevím co s nima. Tak já se teda vemu, no. Pojde, kam. Třeba se kecá, ujď to. Já vím. Ale mu to jedno. Má dva diffuse backy. To je pravda. God damn it. Nevím co s tím mám dělat teďka. Můžu zahodit nějakou kartu? Jo, ty jsi zahodit. Já už jsem si bral, no, ok. Nice. Nic mi neber. Už není co brát. Já se to podělal. Pořád se hlídá. Kde je poslední bomba? Na koho to padne? Ok, šafron. Teď si vezmeš bum. Jo, teď na ní jdu už. Jo, dobře, si tam jdu, počítám. Tě volím, ale můžeš pětkrát difuznout ještě, že jo? Eddie, ty jsi mi hodil šotu, exploring je ten, co jsi vzal. Takže to hledám. Já jsem to pochopil. A to hledám někam do balíčku, nevím kam vůbec. Jo, ne? No, ale ty si na týka musí jít. Počkej, tak, ale ty jsi stahal už. Netahal. Stáhnul. Já jsem tak. On, no? Jo. A ti to končí tak přece tím. Dobrý. Jo, dobrý, tak, tak jo. Takže já jsem mu kartu. Nemůžeš. Tebe. Jo. No dobrý, to jo. Jsem ho tady. Podle. Udělám shuffle. Pačím, že nás je ta bomba. Ne, nekoukám, jo, takže jako... Já, ale jo, ale jo, trošku toho. Nice. Headshot. Fidelity. Dobrý. Je v pohodě. Teď už to je jako ruská ruleta. Teď jo. Teď už to je ruská ruleta. Sice ještě zvušitelný. Bojíš se? No, počkej, jo, ty jsi tam, tak já dám skip. Ok. Dobrý. Okay. Dej mi jako tvůj kartu. No. Ok. A můžeš tam dát to zase, jo. To protahuji úplně, že to už tam je jedna karta. Takže tam je to karta, co, tyjo. Počkej, musí tam být dvě? Ne, jedna, jo? Sorry. Jedna. A to bude tohle. A co potom? Můžeš to zamíchat třeba. Jo. Okej, okay, líznul jsem no, si. Bum, defusnu to, co dělám? Tady je discard pile, dík, zamíchám to, nedívejte se kam ji dávám. Tak, a já si vemu... Moment. No, co jako? Tak ty nevím teda, co je. Jak to myslíš, budu mít tlak? Budu mít tlak. Tak podle mě to takhle jako funguje. Pozdě ne. To můžeš, ale udělal jsi to trochu pozdě. Ale jo, ale můžeš to udělat. No. Ale teď já se ještě dokončil tak. No ne, ale jako když to až potom... Kdyby to dělal dřív, tak ty on by to měl dát dřív, než potom dřív, co ti to provede, že jo. Takže prostě máš... Teď ještě hraje. No, ale ještě tam máš tam dvě minuty na to, že takhle musím... Dvě minuty? No ne, ale když jako už tu kartu nehrál ve chvíli, kdy jsi měl použít, tak jako to pozdě, mě, jako to je pozdě, no. Takže já si to beru. Třeba pivě je bomba. Bomba, ne. Tak já ji defuzuju. Takže jako, dej mi nějakou kartu. Ještě jsem ve hře podal. Já se můžu vybrat, jo. Takže to je jasný. Tak dej mě taky nějakou... Ne, já jsem vybral. Tak to je náhodou. Kterou si mám vybrat, kterou si mám vybrat. No počkej, Eri! Oh. OK, tak teď si budu lízat. Vyhrál. Good.
Gratulujem. Máme zde historický prvního vítěze v České republice. Nevíš. Asi jo, ne.